Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete jednoduše změřit vzdálenost na Google mapách. Jak vzdálenost měřit si ukážeme jak na našem telefonu, tak i na našem počítači. Jako první tedy začneme na našem telefonu. Takže na našem telefonu spustíme aplikaci Mapy od Google a najdeme si místo, u který bychom vzdálenost chtěli měřit. Poté, co máme toto místo vyhledané, jednoduše klikneme na dané místo. Na dané místo se nám připne špendlík, zároveň se nám zobrazí menu ve spodní části naší obrazovky, takže toto menu potáhneme prstem nahoru, tímto se nám zobrazí celé podmenu a zde vybereme položku Změřit vzdálenost. V tuto chvilku už nám je zobrazen nástroj, pomocí kterého můžeme měřit vzdálenost v Google mapách. Takže jednoduše, pohybem prstu po obrazovce si najdeme místo, ke kterému bychom vzdálenost chtěli změřit. Pokud například chcete měřit vzdálenost mezi více body, tak najdeme na místo prvního bodu a v pravém dolním rohu klikneme na tlačítko Přidat bod. Tímto je vzdálenost uložená a nyní můžeme najet na druhé místo, u kterého chceme vzdálenost změřit. Takto jednoduše si můžeme například poskládat celý okruh. A v tuto chvilku víme kompletní vzdálenost celého okruhu, takže takto jednoduše můžeme měřit vzdálenost pomocí našeho telefonu na Google mapách. Nyní si celý tento postup pojďme ukázat na našem počítači. Takže na našem počítači si otevřeme internetový prohlížeč a přejdeme na stránku googlemaps.com. Následně se nám zobrazí mapy, takže nyní si vybereme první bod, od kterého bychom vzdálenost chtěli měřit. Na tento bod klikneme pravým tlačítkem na myši, tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku Změřit vzdálenost. Nyní si najdeme bod, ke kterému bychom vzdálenost chtěli změřit a na tento bod klikneme levým tlačítkem na myši. Takto se nám jednoduše zobrazí vzdálenost, která je mezi těmito dvěmi body. Kdybychom chtěli přidat další bod, stačí, když opět na další bod klikneme levým tlačítkem na myši. Tímto se nám přidá další bod a můžete vidět, že zde máme napsanou jednotlivou vzdálenost mezi body a také celkovou vzdálenost. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.